No, vidíte, vy jste tak šikovní všichni. Tak. Takže já jsem si pro vás připravila vlastně přednášku na téma, nebo prezentaci na téma práce paliativního týmu. Tady vidíte pohled z Olivecké hory na Žilovský hřbitov. Tak a teď mě čím posunu, prosím vás, ještě taky. Tak. Takže paliativní tým má zkrátku KTPP, s čímž já jsem chvíli jako měla trošku problém, protože jsem nevěděla, jako, co ta zkrátka přesně znamená. A je to konzilární tým paliativní péče. Tady ten náš plzeňský by se ideálně velmi chtěl věnovat rané paliativní péči, ale tím, jak je to jako opravdu nově vznikající útvar, tak to ještě jako dlouho bude trvat, protože ideální nastavení je, jakože ve chvíli, kdy mám klienta nebo pacienta se závažným onemocněním, a jedno, jestli to je onkologický onemocnění, ALS nebo tak něco, tak v tu chvíli, kromě toho kmenového pracoviště, kde se ten člověk léčí, hematoonkologie, ORAK, neurologie, tak by tam už jako ve chvíli, kdy to je takhle závažný onemocnění, mohl nastoupit ten paliatr, který vlastně může krásně províst toho kmenového lékaře z toho kmenového pracoviště tou další komunikací. Tím, jak je to tady teprve v plenkách, tak to samozřejmě jako se ten paliativní tým volá až ve chvíli, kdy je to opravdu to terminální stádium. Takže je to nový úsek, který patří pod Arobory. Je to multidisciplinární tým, který je složený z lékařů, sestřiček, psychologů, sociálních pracovnic, nutričního terapeuta, farmakologa a máme Lucku Kaplanku. Cílem toho paliativního týmu je zlepšit kvalitu života pacientům se závažným onemocněním a jejich blízkým, jejich rodinám. S úctou, respektem k jejich přáním a hodnotám. To je tam to důležité. Asi jako všichni jsme zažili, když se někdo z našich blízkých léčil s něčím jako vážným, jak v té nemocnici opravdu strašně rychle ztratíme takovou tu důstojnost. Máme cévky a tak dále. Jo? A vlastně se skoro na nic neptá, člověk upadá do té bezmoci a ten paliativní tým může pomoct právě s tou komunikací a vrátit tomu tu důstojnost nebo tu hodnotu toho pacienta, na co v tom běžném provozu není, jako nemusí být prostor. Jo? Takže s čím může ten paliativní tým pomoci? Spolupracuje s pacientem, nasladění jeho očekávání s medicínskými možnostmi, protože samozřejmě všichni známe implicitní a explicitní očekávání. Já jako pacient očekávám, že budu zdravý, že budu aktivní, ideálně, aby se mě to co nejméně dotklo, ale ne vždycky je to možný. Takže ten paliatr může s tím rozhovorem s tím pacientem vlastně sladit, dát mu náhled na tu situaci, nebo pomoct mu jako získat náhled a tím sladit i to, co je možný a co není. Pomáhá pacientům určit, co je pro ně důležité a na čem v jejich životě záleží, nebo jak si kvalitní život představí v kontextu té diagnózy. Protože to jsou jako strašné změny a nemusí to být jenom onkologický onemocnění, když mladému člověku řeknete, že má roztroušenou sklerózu, cukrovku, je to prostě jako těžký a ten život se jim jako velmi mění. Může pomoci vytvořit dokument dříve vyslovených přání, kde vlastně jsou zakotvená přání pacienta pro případ, že by nemohl o své léčbě spolurozhodovat sám. Asi lékaři to můžou znát, jako si přece třeba od svědku Jehovových, kteří nechtí ty krevní transfuze, krevní deriváty. Na dětském to je úplně jiný, protože tam je to jinak, protože každé dítě má k sobě svého rodiče. Ale tady ten dokument dříve vyslovených přání je vlastně hrozně důležitý ve chvíli, kdy opravdu jsem nějak velmi, velmi nemocný, vím, že ta nemoc mě bude handicapovat, může mě handicapovat v tom spolurozhodování a já můžu spolu s tím lékařem vlastně definovat to, co chci a co nechci, DNR a tak dále, že jako už nechceme resuscitaci a tak. Tak a může též pomoct tomu, to je to, co jsem říkala před chvíli, tomu kmenovému pracovišti s šetrným sdělením té závažné zprávy a podpořit je v komunikaci s pacientem, protože vlastně medicína je v tomhle obor, který je zaměřený extrémně na výkon. Léčit, vyléčit, je to logický a chtěli bychom to tak všichni, aby to takhle jako fungovalo a někdy to prostě nejde. Jsou nemoci, které nemůže porazit ani jako medicína a ti lékaři mají, všichni se s tím setkáváme, velký problém mluvit otevřeně o tom, tohle už je nevyléčitelný, zbývá vám tolik a tolik, prostě váš život se krátí a tak dále. Jo? A ve chvíli, kdy se zavolá ten paliatr, tak s tímhle může jako hodně pomoct a vlastně jim opravdu poskytne tomu člověku ten prostor si to uspořádat podle sebe, což je jako pro ty terminálně nemocní strašně důležitá věc. Tak, služby, které poskytuje ten paliativní tým, jsou to konzilární služby, to je to, jak chodí na jednotlivá oddělení.
Ideálně by bylo, kdyby to opravdu byla ta časná paliativní péče, myslím si, že to časem samozřejmě půjde. Pak symptomatickou péči, to je vlastně o ty jednotlivé projevy, léčba bolesti a tak dále, management bolesti, psychologická péče, psychologická podpora. Tam je moc hezký, že ti lékaři v tom paliativním týmu jsou vlastně vzdělávání v té komunikaci, jak nabízet tu psychologickou péči, protože to jsme zažili určitě všichni. Přijďte si s ním popovídat, ale on to neví, že přijdete. On by s tím nesouhlasil. Jo? A teďka tam v tom, na nějakých těch chirurgických oborech je to pak jako složitý. A když ten lékař to řekne bez těch emocí, protože dokud já tomu nedám emoci, tak to emoci prostě nemá. To znamená, když ten lékař tam přijde, popovídá si s tím pacientem, nebo s tím klientem a pak řekne, a nechcete ještě někoho, aby to s váma rozebral, aby se s váma popovídal, nebo s vaší rodinou, je to úplně něco jiného. Víte co, já na vás pošlu, za váma pošlu psychologa, to je jako úplně jiný level. Takže to se mi jako líbí, že tady jsou v tom jako školení a jako funguje to hezky. Sociální poradenství, že samozřejmě ve chvíli, kdy nám do života vstoupí nějaký závažný onemocnění, tak dost často prostě najednou docházejí finance, protože třeba to byl živitel rodiny a tak dále, nutriční poradenství, nechutenství a tak dále se dá doladit, duchovní podpora, máme kaplanku, která je taková jako šikovná, ludská, taková hovorná a vlastně ta spiritualita u těch hodně nemocných lidí je jako velmi důležitá součást všeho a podpora rodiny pacienta, kde se jim nabízí vlastně taky sociální poradenství, psychologická péče a tak dále. Takže ten paliativní tým pomáhá pacientům i jejich blízkým, aby mohli být těmi, kými jsou. Tenhle nápis se mi hrozně líbil, je převzatý, myslím si, že z KTPP v Olomouci, kde to mají na stránkách a vlastně to jako přijde, že tohle to jako přesně vystihuje tu podstatu toho, co ten paliatr může udělat. Tak a co to vlastně ta paliativní medicína znamená? Když se řekne paliativní medicína, většina běžný populace si představí nějaký hospic a opravdu až tu úplně terminální péči od ty nemocní. To je jenom ale špička toho ledovce. Je to vlastně specializovaná multidisciplinární péče o osobě se závažným onemocněním a zahrnuje to jako obrovský balík jako věcí. Poskytuje podporu, věnuje se vlastně celkové orientaci v té situaci, nejen v té léčbě, protože tomu člověku se opravdu mění celý svět. Člověku se mění osobnost vlivem té léčby, musí se v tom vyznat děti, rodiče a tak dále. Takže v celé té situaci vlastně mu může pomoct ten paliatr se zorientovat. Pomáhá vyrovnat se s tou novou životní situací, podporuje i pečující a blízký osoby, protože přesně jak řekla před chvíli Lucka, že ty maminky jsou hrozně vyčerpaný tou péči o ty ADHD děti, tak tohle pro ty pečující je vlastně taky strašně náročná situace. A ulehčuje orientaci i v možnostech podpory sociálního a zdravotního systému, což pro ty blízké je opravdu obrovská pomoc. Jo? My třeba zrovna jako v tom KTPP tu, ty sociální pracovnice používáme hodně. Napomáhá nalézt a formulovat hodnoty. Ty hodnoty jsou tady těma kapitálkama, protože to je vlastně něco, co je jako pro ty lidi jako alfa a omega. Jo? A preference pacienta tak, aby ta léčba byla v souladu s jeho zájmy. Jo? Protože každý to může mít úplně jinak. Jo, když by nám tady jsme se dozvěděli, že nám zbývá 6 týdnů života, každý z nás, jak tady sedíme, budeme chtít něco jiného. Jo, a to je vlastně to, co je to důležité. A paliativní péče, paliativní medicína je určena vlastně všem pacientům bez ohledu na věk nebo fázi závažného onemocnění. A jo, jo, je to tam. Tohle je malý zopakování, pustím vám krátkou ukázku, která vlastně v pomáhajících profesích je jako extrémně důležitá. Někteří z vás to viděli v nějaký jiný přednášce, ale je to vlastně rozdíl mezi empatí a vcítěním a soucítěním. Ty naše české pojmy jsou malinko zavádějící a je to vlastně o tom, že my vlastně opravdu ve chvíli, kdy někdo něco prožívá, nějakou krizi a my to s ním máme vlastně spolu prožívá, tak si opravdu dotýkáme něčeho velmi jako bolestního a temného v nás. Jo? A tak o tom je trošku ta Brené Brown, jsou k tomu krásné obrázky. Jo, a my vždycky musíme mít na paměti, stejně tak, když Lucka sdělovala to, že to dítě má, já nevím, dejme tomu hraniční IQ, nebo kolik to bylo, tak je důležitý, jakože naším cílem není udělat tomu druhému radost, ale předat mu tu informaci. Jo? To znamená, my víme, že ten druhej bude smutný, bude zklamaný, ale je důležité, aby jsme byli jako
autentický, pravdivý. So what is empathy and why is it very different than sympathy? Empathy fuels connection. Sympathy drives disconnection. Empathy, it's very interesting. Teresa Wiseman is a nursing scholar who studied professions, very diverse professions where empathy is relevant, and came up with four qualities of empathy. Perspective taking, the ability to take the perspective of another person or recognize their perspective as their truth. Staying out of judgment, not easy when you enjoy it as much as most of us do. Recognizing emotion in other people and then communicating that. Empathy is feeling with people. And to me, I always think of empathy as this kind of sacred space when someone's kind of in a deep hole and they shout out from the bottom and they say, I'm stuck, it's dark, I'm overwhelmed. And then we look and we say, hey, I'm down. I know what it's like down here. And you're not alone. Sympathy is, ooh, it's bad, uh-huh. No, you want a sandwich? Empathy is a choice, and it's a vulnerable choice, because in order to connect with you, I have to connect with something in myself that knows that feeling. Rarely, if ever, does an empathic response begin with at least. And we do it all the time, because you know what? Someone just shared something with us that's incredibly painful, and we're trying to silver lining it. I don't think that's a verb, but I'm using it as one. We're trying to put the silver lining around it. So I had a miscarriage. Oh, at least you know you can get pregnant. I think my marriage is falling apart. At least you have a marriage. John's getting kicked out of school. At least Sarah is an A student. But one of the things we do sometimes in the face of very difficult conversations is we try to make things better. If I share something with you that's very difficult, I'd rather you say, I don't even know what to say right now. I'm just so glad you told me. Because the truth is, rarely can a response make something better. What makes something better is connection. Celkově Brené Brown má na TEDu, na YouTube spousta videí, opravdu jako moc hezky mluví o studu, o vině, právě o empatii, takže doporučuji. Tak zase zpět. Takže paliativní medicína vlastně nám může zabezpečit dobrý život se závažnou nemocí. Jo? Ta závažná nemoc sebou přináší celou řadu otázek, které se týkají toho pacienta i jeho rodiny, jeho blízkých. A zde právě ta chvíle, kdy ten paliativní tým, ta paliativní péče může velmi pomoct tomu kmenovému pracovišti a vlastně i té rodině, tomu pacientovi. Paliativní tým pomáhá tomu pacientovi popřemýšlet o tom, co vlastně potřebuje. To je přesně to, co jsme tady teď ukazovali. A tam je krásný na tom videu, že vlastně ve svém životě a ve chvíli, kdy procházíme něčím těžkým, tak potřebujeme nejen ty, co s náma empatizujou, ty, co, jako, ale vlastně se nám hodí i ty, co jdou kolem a nabídnou ten sandwich, protože my můžeme vypnout. Jo? Jako ono jako je potřeba mít obojí, protože zase, kdyby jsme potkávali jenom ty, co s náma budou empatický, tak on člověk někdy opravdu potřebuje i v té závažné situaci přepnout do nějakého jako úplně jiného módu, do úplně jiné role. Takže paliativní tým pomáhá pacientovi přemýšlet o tom, co je v jeho životě důležité, jaké má ty hodnoty, přání, obavy, strachy. A teprve na základě tady těch rozhovorů vzniká ta diskuze, jak jim ta medicína může pomoci. Protože to je to, co jsem říkala, kdyby nám opravdu někdo dal jako tak a máte tady ten krátkej, omezený čas, každý bude chtít něco jiného. Jo, něco bude jako společný, ale každý to bude chtít trošku jinak, protože každý z nás je jiný. Z toho vyplývá, že my víme, že pacient není expert na ty léčebné postupy, ale je sakra expertem na ten svůj život. Jo? On opravdu ví, co chce, na co je zvyklý, co je pro něj OK a co není. Když vedeme ten rozhovor, jakože ty rozhovory o nějakých náročných věcech, a náročná věc není jenom to, že řeknu, helejte, máte leukémii, nebo helejte, máte roztroušenou sklerózu, ale třeba v době covidu i to, jako říct těm hodně nemocným lidem, nejsou povolený návštěvy, jo? To bylo taky náročné.
Takže na ten rozhovor je dobrý se připravit a je dobrý mít respekt, protože ve chvíli, kdy mám respekt vůči tomu druhému, tak je to jako vlastně nejlepší základ. Já jsem se na dětským, jak tam máme opravdu strašně často ty rozhádaný rodiče, kdy jako jeden říká, že je kráva, ten zas říká, jo, fakt, jako jsme tam slyšeli neuvěřitelně, jen se naučila úplně nesoudit. Jo, jakože vůbec nesoudím, jestli to je dobrý rodič, špatný rodič, prostě OK, důležitý je, že tam přišli a chtí mluvit o tom dítěti, chtí se mu věnovat. Třeba s tím, že teda nejdřív jsou v tom odporu a ironizují to a tak, ale tak je to jasný, mají nějaký téma. Takže to je ten respekt. A výhodou je taková ta, jako být autentický, ale kultivovaně, protože někdy opravdu se nám chce jako říct úplně něco, jako co tam vlastně nepatří. Tak je dobré si před tím rozhovorem jako stanovit nějaký cíl, cíl toho rozhovoru, protože to je po každý jiný. Můžeme chtít předat informaci, naopak získat informaci, zjistit míru porozumění, vybrat alternativy té práce. Můžeme pracovat s těma emocema, což vlastně musela Lucka pak očit tu paní, která tam přišla, tak jako, že tam se nehne od toho 17-letého svého synáčka. Zjistit hodnoty toho člověka, dohodnout nějaký režim, ať už pacientský nebo léčebný, sdělit prognózu té nemoci, vykomunikovat limitaci nebo přiměřenost péče. A u každého toho cíle, toho rozhovoru, je potřeba jiný nástroj. A základem každého toho nástroje jsou otázky a dovolení. Otázky samozřejmě otevřený. A to dovolení je jako nádherný nástroj. Myslím si, že my psychologové ho používáme poměrně dost automaticky, jo, kdy něco říkáme a pak třeba když někomu vysvětluji, že má jako schizofrenii, teď máme poměrně dost velký nárůst, jak říkala Dana, že je hodně těch mladých, kteří jsou jako hodně po tom covidu jako nemocní, tak máme obrovský nárůst vlastně nějakých prepsychotických a psychotických stavů, tak o tom se taky mluví jako špatně, jak s těma malejma, tak s těma rodičema. Tak myslím si, že my psychologové opravdu se hodně automaticky ptáme, můžu vám ještě něco říct, jo, čímž dostaneme tu zpětnou vazbu, ne, teď už toho bylo moc, já potřebuji chvíli pauzu. Jo. A vlastně i ta druhá strana, ten pacient nebo ten klient vidí, že jo, je to i o vás, není to jenom o tom to na něj nahrnout, ale dát mu i ten prostor můžu, nemůžu. Tady ty tři otázky jsou hlavně důležitý pro lékaře, protože my se ptáme trošku jinak a řekla bych, že do toho psychologického ranku tohle patří, jakoby máme to víc automatický, tyhle věci. Takže paliatr by se vždycky měl zjistit na začátku tři otázky a to, jak byste chtěl dostávat informace sám, často, všechny, jo, a pro každého to může zase znamenat něco jiného. Na koho bychom se mohli obrátit, kdyby vám nebylo dobře? Tomu se říká osoba důvěry a je to vlastně o tom, že když někdo opravdu hodně nemocný, tak se může stát to, že upadne do bezvědomí nebo nebude schopen o sobě rozhodovat. Tak kdo je ten, s kým takhle těžké věci řeší? Kdo je ten, s kým to budeme řešit my, když vy nebudete moc? A poslední z těch otázek je, co je pro vás teď důležité, kromě té probíhající léčby? A to jsou vlastně ty hodnoty. Čím ten člověk žije, jo? Když jsou to dětní lidi, tak řeknou rodina, děti. Já chci, aby se malá dostala na školu, já chci tohle. Jo? Tak to jsou ty hodnoty, kterými vlastně zjišťujeme. Když chci komunikovat o něčem závažným, a zase, jo, nemusíte si vůbec představit žádný jako drsný onkologický diagnózy, je dobrý mít takzvaný guide, plán rozhovoru a je dobrý na to být připravený. Takže krásná pomůcka je právě to guide. Na komunikace jsme se myslím, že učili to SPIKE, to je taky moc hezký, je to vlastně hodně podobný, kde to G je get ready, U je understand, information, demonstrace empatie a připravit pacienta na tu následnou péči. K tomu Gčku patří ta příprava a ty tři otázky, to vlastně je úplně na začátku, když začínám komunikovat, protože ve chvíli, kdy znám hodnoty toho pacienta, daleko lépe se mi s ním bude jako si povídat i o těch medicínských věcech. A i daleko líp se bude tomu pacientovi povídat s náma, protože ví, že on nás zajímá. Vy máte ty tři kočičky a jsou pro vás důležitý a tak. Pak je to porozumění, zjistit, co pacient ví, to je to, co tady říkala Lucka, rozuměla jsem tomu dobře, že jste řekli, jo, nebo víte, o čem jsme si teď povídali. Je dobrý to shrnutí získat od pacienta, ale někdy v nějakých těch otázkách je v pořádku, když to shrneme, protože on vás krásně doplní. Jo. Pak sdělujeme ty základní informace. Ve chvíli, kdy to je něco závažného, dejme tomu, nebudou ty návštěvy, ať tady nejsme jenom v těch drsných, tak je důležitý opravdu to říct co nejkratším možným způsobem, a to je ten headline.
A jo, to znamená, já nemusím sdělovat jako 15 vět, stačí jedna. A nechat tomu člověku pak prostor na ty emoce, to je to Dčko, věnuju se těm emocím, ten se může věnovat různým způsobem, zakceptuju je, znormalizuju je, odzrcadlím, pojmenuju. Když několikrát se nám stalo i na dětském, když jsme sdělovali něco jako náročného, tak zvláště některý jako temperamentní rodiče tam různě vyskakujou, skáčou, i jako u nás v práci. Oni nejsou, jo, vypadá to jako agrese, ale ti lidi nejsou naštvaní na nás. Ty lidi jsou naštvaní na tu situaci a stačí to jenom ustát. Vidím, že to je pro vás těžký. Vidím, že teďka máte jako vztek na tu situaci. Je to v pořádku, asi bych ho taky měla. Jo. A pak poslední krok je dát tomu člověku nějaký alternativy a plán péče. Někdy ty alternativy se jako stanovují velmi špatně, že když je jako léčba, neléčba, tak se to stanovuje, ale vlastně vždycky jsou jako minimálně dvě možnosti, tak je dobrý je nabídnout a na konci udělat souhrn rozhovoru. Je důležité pro tu rodinu, aby jednou tohle mohli nějakým způsobem jako zpracovat a jít dál. Takže to je naše poslední. Tak, teď si to jenom prakticky shrneme. Je to taky z toho našeho kurzu. Máte víc času, než si myslíte, to je to, jak jako... Já jsem se musela tady třeba hodně držet, abych jako ty headliny tam nesázala jako rychle, ale ten domča, v podstatě i já, i ty rodiče jsme potřebovali dali jako opravdu hodně času. A přesto ten rozhovor nezabral jako... Ten vlastní rozhovor nezabral tolik času. Jo, dokud jsem tam byla s těma rodičema, já nevím, třeba 40 minut, jo, a byly to tři headliny, byly to tři závažné sdělení. A pak jsme strašně dlouho ještě ošetřovali ty emoce a vlastně on měl prostor se ptát, projevit ten strach, jestli může brečet a tak dále. Buďte pravdiví, autentičtí, mluvit pomalu, stručně, minimum lékařských termínů, zvážit to množství podávaných informací. Myslím si, že doktoři to mají úplně stejně jako my, že prostě jako když se můžeme schovat za ty pojmy lékařský a za ty jako slova, tak je to jako, vlastně nás to asi uklidňuje taky. Dělat pauzy, ticho je přítel. Ta příprava, ten guide nebo ten spice, cokoliv má smysl, protože ta struktura vlastně sklidní nás. Používat otevřené otázky a reagovat a reflektovat na ty emoce. Vědět, že to nikdy nebude příjemná zpráva a respektovat taky jako naše vlastní emoce. Jo? A lépe s podporou u nás i u pacienta. Tady vlastně se hodně, hodně vyplatilo, že jsme dali velkou podporu tomu lékařskému týmu na tom HOO, protože pak zvládli jako komunikovat významně otevřeněji, než jsou zvyklí. Furt to ještě bylo dost málo na to, co bych si představila já, ale bylo to jako o 300% jejich normy. Tak nic si neberte osobně, protože vlastně opravdu někdy ty emoce, co tam jako příští, kor u nás v ordinacích, vůbec nepatří nám. Jo? Jsou hodně jako barevný, hodně někdy výrazný. Takže není to o nás, je to o té situaci. Empatie a citlivý přístup jde ruku v ruce s tou tolerancí a respektem. To je přesně o tom, jo, ať se mi ty rodiče hádají, mě to úplně jedno, ale vidím, že jim na tom Honzíkovi velmi záleží. To je věta, kterou si necháme vytetovat na dveře. Je dobrý mít dobře spolupracovat s rodinnými příslušníky nemocného, zjistit, kdo tam do té rodiny patří, jestli tam třeba není nějaký další dítě, nebo přesně tady jsme třeba zjistili, že rodiče toho klienta vlastně jsou úplně neošetření, včetně bratra, který mu dvakrát dal dřeň, takže to bylo obrovský. A vlastně naději toho nemocného posluje ta upřímnost, ta účast a ta ochota s ním sdílet jeho trápení. On fakt jako nepotřebuje milion dva rad, ale on potřebuje, aby jsme jako měli o něj zájem, aby jsme jako naslouchali, co vlastně nám říká. Poslední slide, cokoliv zaznělo v tomto sdělení, může být mylné, protože jsme opravdu každý jako jiný, nic není dogma a každému z nás bude fungovat něco malinko jiného. Jo, každý i mluvíme trošku jinak, takže najít si ty věty, aby nám jako dobře padaly do pusy, ať to jako neříkáme něco, co je jako strojeného. A každý jeden z nás je jedinečný, má trochu jinou historii, jiný temperament, strukturu osobnosti a sociální síť. To znamená, že i ti pacienti budou každý jako reagovat úplně jinak. Tady ty byli prostě hrozně šikovní. No.